A jdem. Pojď. Ano, nejlepší útočí kanadské bodování, nejlepší obránce, dávají si po tréninku navíc. Tak to má být. Ano. Einzor. Ano. Kluci budou draftovaný do NHL, do druhý nároče, za tohleto, to jsou výkony. Ano, žvejkačky jsou vidět, jasný. Počkej, a plíte do výboru. Plíte, ano. Dobrý, třeba to vypovídat. To je spoušť, jak zase dáma. Hej, kuželky tady lítají. 2 básy zařvali, 2 básy. A to má když jsou přemůjci. A tvrdí tam sliv, a já mám zoom, hoši, bacha, uděláme detail, Owen, co to máš v ruce, etiketa.